Přejeme krásné ráno na Frekvenci 1. Naším dnešním váženým hostem je nikdy nestárnoucí Helena Vondráčková. Krásné ráno. je Krásná věta hned po ránu, děkuji. Tak přeju. Krásné ráno. My to musíme říct, vy jste přišla s takovou krásnou větou upřímnou. Já jsem jako kdybyste mě vytáhli z roští. vy <laughs> jste byla teď na housebotu, takže sezóna už zahájena. No jo, právě, ono je to všechno nějak hrozně brzo. Hmm. Byla zima, nejenom už je léto, takže jaro, takový ty přípravy dlouhý, to úplně jako se nekonal. A hned už se koupem a, a jezdíme na padlboutu a, hmm. a na kajaku, takže museli jsme sebou švihnout i co se týká vlastně přírody, protože hrabat listí rychle, t, trá, než tráva vyroste. Mm. No prostě takový úplně jiný povinnosti než, než umění. Mm, no ale k tomu taky pracujete, pořád vidím nějaký CD, pořád ty koncerty, muzikály a další. Tak myslím, že máme dneska co rozebírat. No tak já jsem to měla všechno tak jako už připravený, takže teď to jaro už jenom uh, s, sklízím ovoce. <laughs> takže vy sklízíte už na jaře? Ano, já jsem zase na podzim. <laughs> Posloucháte Frekvenci 1. Dnes s námi Helena Vondráčková. My jsme nakousli už spoustu pracovních povinností, takže jak říkáte, připravit zahradu a pak vyrazit na turné. Takhle nějak vypadá teď aktuálně program? Takhle nějak to vypadá. Letos nám vypadla Florida, protože většinou vlastně, a to mě moc nevoní, na tu Floridu jezdíme na jaře, zrovna v období, kdy je potřeba všechno připravit a, a, a kytky a, a prostě zahradu dát do pořádku kolem houseboatu, hmm. to A na tom vy si makáte sama, to vás baví takhle? Vertikulace trávníků no, a zakůrování no. záhodů. Plevel, no, jo, jo, no, letos kdybyste, toho je, co? No to kdyby jste viděli, když my děláme trávník s manželem, no to je, to je stranda pro bohy, protože kdyby někdo natočil, tak to byl opravdu zážitek. Protože my máme takový ten uh, trakturek s, s, tím, s tím prozdušňováním hmm. s tím systémem a uh, legrace spočívá v tom, že já dělám zátěž. Vzadu stojím na tom. Ne, ne. ale není moc velká zátěž teda. na tom kultivátoru. Martin řídí trakturek a za náma chodí pes. Takže až bude nápad na nějakou novou reality show, tak stačí u vás, mě se připravuje zahrada. Ano, místo pytle tam stojím já. <laughs> Nicméně teda zahrada vás teď asi naplně trošku víc možná než ta práce, ale já koukám na všechno, co jste přinesla, program, tour, muzikály budou startovat, no tak pojďme se trošku i podívat do toho pracovního života. No, pravda je, že jsem si potřebovala trošku odpočnout, protože ten loňský rok v, v duchu těch toho výročí, tak mě trochu vyčerpal, docela jako dost. Že jednak vyšly spousta věcí, 4 pět, CD, pěti CD, DVDčko z live koncertu, živý koncert právě spojený s DVD. Knížka mě vyšla, Helena v proudu času, to je taková, to jsem nepsala teda. Já sice jsem na ní spolupracovala, ale je to taková vlastně... Uh, jak bych to řekla? Nečtivá kniha vyloženě, hmm. ale kniha faktů. Hmm. Prostě všeho, co jsem od A až do Z. Tak to už doby, je spíš taková bychle. Ale jsou tam krásné fotky zase na druhou stranu a jsou tam moc hezký příspěvky mých kolegů, kamarádů a tak dále. Mene se to Helena v proudu času. Vy jste říkala, to jsem nepsala já, takže jste byla možná i místy překvapená. Co jste vlastně zažila, že už se to nepamatujete? No to jsem byla. Na spoustu věcí opravdu jsem říkala tohle, že já jsem udělala. Nebo to jsem naspívala. No, Nicméně to... říkáte, že vás to trochu vyčerpalo, ale no, vy za brzdu teda rozhodně netaháte. Za brzdu netahám, protože ani mě to mé okolí nedovolí moc. E, takže naopak e, vlastně ty velký koncerty, které jsem dělala loně o tu arénu, která se velmi povedla, vlastně už letos, ona byla letos, v lenu, uh, ale předtím ty koncerty Karlštejna a Bobby centru. Brno, tak navnadili pořadatele k tomu, aby uh, najednou uh, prostě byl obrovský zájem o koncerty i v jiných mm. uh, nejen v velkoměstech, ale mm. i na, na jiných místech, menších třeba pracovištích, ale i amfiteátrech, takže se to opravdu rozšířilo, Máme asi 20 koncertů po Čechách, Moravě i Slovensko, takže se na to docela těším a mám tam i příjemné hosty. No k tomu se všemu dostaneme, já vidím, že to bude na dlouho, nechme si ještě nějaký materiál, za chvilku na Frekvenci 1, Helena Vondráčková. Naším dnešním hostem na frekvenci 1 je stále Helena Vondráčková. Už jsme nakousli velké koncerty, velké turné. Vy jste říkala, že to je vlastně takový boom, že potom v loňsku, kdy to asi jako naběhlo tak nahoru, tak letos budou žně, teda já doslova. Jsem si, já jsem si myslela, že bude klid. <laughs> no, no ne. Opak je pravdou, všichni ty koncerty. Pravdu. Opak je pravdou, no, když podívejte se, no, tak tak Takže se to podívám. De facto každý měsíc dva velké koncerty a máme tam teda Brno. To už bylo. To už bylo, tukam. to už bylo písek, bude nové Vátejte zámky, teď. Karlštejn, Mikulov, Banská Bystrica, Valašské meziřítí, Ostrava, no je toho tam strašně moc. Tak člověka tak jako napadá, ještě vás to baví? No, kdyby mě to nebavilo, tak uh, bych to asi určitě, hmm. ne asi, ale určitě nedělala, ale vzhledem, že mě to baví a prostě hudba a, a zpívání, je mý koření života, tak prostě ještě v tom pokračuju. No. Vy tam máte v tom? Dokud říkám, dokud e tělo drží pohromadě a hlas funguje, tak vlastně... proč. Zpívat. A, tak. a hlavně pokud je o mě zájem. To je ten... Buďte klidná, vypadáte výborně, takže v tom si myslím, že problém rozhodně nebude. Děkuju, děkuju. Ale koukám, že tam máte Karlštejn v rámci koncertu. To bude opakování svatební ceremonie. narozeniny. už zase já se z toho že to nebude nikdy mít konec, to je hrozný. Ale nebude to letos 24. Myslím, že tam je jiný datum napsaný. 16. Karolstein, 16. června. 6. Letos 16. června. A už teď je to vyprodaný, takže možná ještě někde na Cimbuří, že nějaké místo by bylo, ale těším se na to. Teď nevím přesně, kdo bude na Kalštejně hostem, ale myslím si, že to bude Marian Vojtko, protože jsem ho oslovila vůbec na celý to turné, tak si vybral nějaký koncerty. A něco tam měl, ale říkal, že se podaří, že se pokusí, aby Karlštejn udělal, protože to se mu líbilo, mm. <laughs> tak jsem to mm. řekla. Tak vy jste se tam i vdávala, takže ten Karlštejn je obecně s vámi, tak jako neodmyslitelně zpět. Karlštejn je opravdu takový uh, moje místo, kam se vracím už několik let. A začalo to... Um, svatbou. Hmm. Vlastně začalo to tou krásnou filmovou pohádkou Noc ano. na Kalštejně, kde jsem sice nehrála, ale hlas jsem půjčila hmm. vynikající herečce paní Brejchové Janě, která se toho zhostila úplně úžasně, že když hmm. se vždycky na to dívám, jak to zpívá, ona neudělá jedinou chybičku tam v tom, v tom synchronu. No a pak, pak vlastně jsem se tam dávala, to bylo taky docela legrační. No, protože vlastně svatba měla být úplně někde na, jin, na jiném hradě. Aha. Pak se to nějak dostalo do uh, povědomí uh, médií, takže jsme je trošku zmátli. Aha. No a vybral se Karlštejn uh, za pomocí uh, tenkrát Janise Sidovského. Takže s Pavlem to tam pomáhali organizovat. No a to bylo dobrý, protože. Uh, novináři už ráno od 6 stáli před našem domem, a my jsme měli dvě auta, a v každém byla jedna nevěsta a jeden, jeden svědek. No, Fakt, jo, jste měli dvojníky, vlastně? Jste měli dvojníky. Yeah, je no a to první auto se rozjelo, tak všichni novináři hr za nima. A vy, a to je v pohodičce. Je, nikam jeli tam. na Malou Svatou horu <laughs> a my <krás, laughs> <dánek> Já <Alštejn. laughs> <laughs> <laughs> Takže. Opravdu, no, a vlastně už vlastně tohle je třetí, myslím, se zema, co tam dělám, koncerty. A má to obrovskou atmosféru, je to nádherný. Prostě není lepší kulisa než svítící hrad Karlstein. Hmm. Helena Vondráčková stále s námi na Frekvenci 1. My už jsme nakousli tu letní tour, která vás čeká. Nicméně vy jste se vrhla do světa muzikálů. Teď je nejenom muž se železnou maskou, ve kterém účinkujete, ale bude dokonce i nový muzikál z vašich písní. Je to pravda? Je to pravda. Vlastně divadlo Broadway chystá něco takového. Já jsem ještě vlastně do toho nebyla moc zasvěcena, hmm. protože se to všechno je to v přípravách hmm. teprve ale uh, určitě se tomu budu věnovat. Nebudu tam hrát, to, to ne, ale ráda bych to trošičku měla pod uh, palcem, abych věděla, co se tam bude odehrávat, aby to bylo taky podle mých představ. Aby vám to zpívali správně, že jo? Taky, tak jak vy... Aby mi to zpívali správně. <laughs> takhle mi to nespívejte, takhle já to nechci. <laughs> A o čem má být ten muzikál? Víte to? No, uh, má to být nějaká kreme záležitost, tak jsem na to zvědavá. Tak z to, toho vyleze. <laughs> Tak je pravda, že sladké mámení a podobně, to jsou takový krymy písně. <laughs> jo? To, je, to je vyloženě k vraždě. <laughs> <laughs> Takže vy de facto potom na ale budete tak trošku sama na sebe, ale bez práce teda, teoreticky. Jenom sama se podívat. na sebe, ale bez sebe, ano. Tak, tak. Jenom, se, jenom se podívat, tak to dopadlo. A víte, kdy by to mělo startovat, kdy se máme těšit, muzikáloví milovníci? Mám jenom, že příští rok. Hmm. Takže přípravy ještě v plném proudu, nicméně do té doby muž se železnou maskou to pořád funguje. Muž se železnou maskou funguje neuvěřitelně, prostě úžasně. My tam máme každý představení, aspoň co tam já vidím, a jsem, jsem tam, protože nás několik co alternují, tak je tam narváno, ne plno, narváno. I ty boční prostě přídavky, ty židle, všecko je to plné. Standing ovation, každý mm. představení. Takže opravdu lidem se to velmi líbí. Tak ono je to, jednak to téma je, je zajímavý a, a pěkný a jednak je to i dobře obsazený. Myslím, že Michalovi, Davidovi se povedla i ta hudební stránka. Takže máme z toho radost. A mi protože... ještě řekněte, kdo vás může alternovat? <laughs> Proběhlo nějaký výběrový řízení? No tak ta teda, ne? <laughs> ne, to ne, ale jsou tam uh, vlastně ještě dvě alternantky. Iva mm -hmm. uh, Marešová a um, Radka Fíšadová. Naším dnešním hostem na Frekvenci 1 je stále Helena Vondráčková. Už jsme zvali na turné, zvali jsme do muzikálu. Pojďme pozvat na to nejbližší, co vás čeká. To je čtvrtek 24. Ano, a to tam není se... můj koncert. <laughs> tak, to nevadí. Ale já vás srdečně zvu, ale budu tam zpívat několik písniček, protože je to koncert, který je pořádaný k výročí nebo k jubileu Felixe Slováčka mého kamaráda, le, letitého vlastně spolupracovníka a báječního chlapa. Jezdíme spolu i na tenis do Přerova. A hrajete <laughs> Kdyžkože... proti sobě teda, jo? Každý vlastně, vlastně rok se pořádá v Přerově takový týden výuky tenisu. Mm -hmm. A je to akademie, říká se tomu akademie Petra Huďky to ta už trvá mnoho let. No a střídají se tam různí umělci, eh, herci, zpěváci, moderátoři, mm. eh, dokonce i bývalí sportovci, hokejisti a, a fotbalové hvězdy. Takže je tam legrace. No a hm, já už jsem tam taky deset možná, ještě, ještě víc let. A takže tam jste trénovala ty ESA, to podání 200 km v hodině a tak. Jo, jasně, já ovládám. A Felix právě Slováček tam taky začal jezdit, takže i tam se často potkáváme. Mm -hmm. No a tak mě poslovil, jestli bych 24.5. ve čtvrtek mu nezaspívala mm -hmm. na, na jeho narozeninách. Bude to koncert v Hibernii v Pražské, tak se na to moc těším. No, zkrátka, Přijďte se, se podívat? Když na to tak člověk kouká, tak vy jste oslavila velké životní jubileum, buď hrajete tenis, nebo obstaráváte zahradu, nebo jste na housebotu, a nebo jezdíte po turné, a nebo hostujete na koncertech, nebo jste v muzikálu. Prostě, prostě tam je pořád něco. Tak člověk se říká, uh, máte v plánu někdy zpomalit? No, ono to ani tak nějak moc nejde, já vám řeknu. Protože zase, kdyby člověk zpomalil, tak vypadnete uh, z toho tempa. A to je, to je to vždycky není moc dobře, jo. Hmm je lepší opravdu jako si udržovat. Samozřejmě nemůžete, a já už vůbec ve svém věku, prostě dělat 29 koncertů, jak jsme tomu byli zvyklí, když jsme byli mladí, nebo když jsem byla mladá. Ale dát si třeba nějakou nálož, pak si zase udělat chviličku pauzu, aby si člověk oddych a dělat něco jiného. A tak to tak živě a, a hezké střídat, no, bych řekla.